Hezký den a vítejte na Smartmanii. Společnost Huawei na začátku září v Berlíně na veletrhu IFA představila nový vlajkový model Mate S. A jak už název napovídá, mělo by se jednat o nástupce loňského modelu Mate 7, který se stále mezi uživateli těší obrovské popularitě, a to především díky dobrému poměru ceny a výkonu. U letošní novinky Mate S to všechno ale bude trošku jinak. Už z toho designu telefonu a vzhledu z krabičky je patrné, že výrobce se tímhletím modelem snaží cílit do toho segmentu prémiovějších telefonů a za to si také nechá náležitě zaplatit. Huawei Mate S bude na českém trhu dostupný v průběhu listopadu v několika paměťových a barevných variantách a pak také ve speciální verzi s podporou technologie Force Touch, protože právě Huawei Mate S je vůbec prvním telefonem na světě, který se pyšní technologií Force Touch. Huawei tím vlastně tak trošku předběhl Apple, který u svého iPhoneu 6S a 6S Plus představil také technologii podobnou Force Touch, jmenuje se 3D Touch. Ale Huawei má tady to prvenství, byť tedy Apple, ale zase iPhony s touhletou technologií na trh uvedl podstatně dříve a na českém trhu, tedy jak jsem zmínil, nejprve přijde ta klasická varianta s 32 nebo 64 GB pamětí, kterou máme a kterou si dnes ukážeme na videu, ta tedy bez podpory technologie Force Touch, a potom později přijde ještě 128 GB prémiovější verze, která bude právě disponovat displejem s technologií Force Touch, který rozpozná úroveň síly toho stisku a na základě toho vám vyhodnotí další akce, což bude zajímavé právě při propojení s tím uživatelským prostředím. Nicméně Force Touch v podání Huawei si tady ještě neukážeme, v následujících minutách se podíváme na tu klasickou verzi, no a tradičně začneme ukázkou obsahu balení. Jak jsem před chviličkou zmínil, ten telefon tedy bude prémiovější, nejsme zvyklí na takhle vysokou cenu, ale Huawei Mate S v té 32 GB verzi by se na českém trhu měl objevit za cenu okolo 17 500 korun v průběhu listopadu, což je opravdu hodně. Loňský model Mate 7, ten byl podstatně levnější. No a teď se pojďme tedy podívat, co všechno vám výrobce za tuhle tu vyšší částku nabídne. Telefon se bude prodávat v takovéhle černé elegantní krabičce, kde v horní části máme vanu pro samotné zařízení. A ve spodní části se potom nachází nabíječka, ta je 2A a telefon se také pyšní funkcí pro rychlé dobíjení, kdy tu baterku na plnou kapacitu nabijete za zhruba hodinu a půl nebo hodinu a 40 minut. Dále v balení nesmí chybět klasický USB a micro USB kabel, potom tady jsou takováhle prémiově vyhlížející sluchátka, co jsem měl možnost už zkoušet, tak nehrají vůbec špatně, mají na těle také ovládací centrum s tlačítkem pro regulaci hlasitosti a s mikrofonem, takže se s nimi dá zároveň také telefonovat. No a posledním překvapením v balení je tady potom ochranné pouzdro, které se nachází tady v té pravé části. To pouzdro už jsem si vyndal, ještě tady je sponka pro výjmutí slotu na paměťovou kartu a případně nano SIM kartu. Pouzdro vypadá následovně, má takovouhle zlatavou barvu. A tady potom máme okýnko, ve kterém můžete vidět nejrůznější notifikace, záda jsou plastová, ten telefon do toho pouzdra takhle zasadíte a při uzavření potom tady vidíte základní informace třeba o datu a času nebo nových notifikacích, při otevření se aktivuje celý ten displej. Co je třeba škoda, když máte puštěný fotoaparát, tak nedá se fotit v tom, že byste například tady měli hledáček a pomocí tlačítek hlasitosti fotografovali, až takhle propracované to není a skutečně to pouzdro umí zobrazovat například jenom notifikace nebo třeba příchozí hovor, kde potom tahem můžete přijmout nebo odmítnout ten daný hovor. Na zadní straně potom to pouzdro samozřejmě má otvor pro fotoaparát a čtečku otisků prstů, k tomu všemu se vrátíme ještě za okamžik. Pojďme se nyní podívat na design a dílenské zpracování, protože právě v tomhletom směru nás výrobce velmi příjemně překvapil. To dílenské zpracování je jedním slovem precizní, máme tady kompletně kovové tělo, to znamená, nikde se nic nehýbe ani nic nemá tendenci vrzat. Tlačítka jsou samozřejmě také kovová a celkově ten telefon má velmi dobrou ergonomii a i přes trošku větší rozměry se poměrně dobře drží. Ta samotná hmotnost zařízení je 156 gramů, takže pocitově o něm v ruce víte, a tloušťka je potom 7,2 mm. Na přední straně máme 5,5 palcový IPS display s Full HD rozlišením, tedy 1080 na 1920 pixelů. Při podrobnějším zkoumání ty jednotlivé pixely nejsou nějak viditelné, výborné jsou také pozorovací úhly a čitelnost na venkovním sluníčku. Tady výrobce
A také využil takovou zajímavou vychytávku, že pokud jste venku na přímém světle, tak se ta úroveň jasu ještě zvýší nad klasickou hodnotu, takže ten displej září potom opravdu hodně, ale vy díky tomu nemáte problém si na displeji cokoliv přečíst právě i za silného sluníčka. Jak jsem tedy zmínil, tenhle ten levnější model, levnější v uvozovkách, protože 17,5 tisíce je opravdu hodně, tak ten bude bez podpory technologie Force Touch. Tu máme tady na tom novém iPhoneu, tady se jmenuje 3D Touch a vidíte, že když silněji podržím palec na nějaké ikonce, tak se mi objeví nějaká kontextová nabídka. Nic takového ta základní verze modelu od Huawei nenabízí. Vidíte, že tady máme standardní interakci, jak to známe z Androidu, ale záležitost té technologie Force Touch potom bude vlastností až té 128 GB varianty, u které očekáváme cenu okolo hranice 20 000 Kč, možná ještě o něco více. Na displejem potom máme telefonní reproduktor, přední kamerka pro focení selfie nebo pro videohovory a potom tady také nechybí světelné čidlo a tady máme nenápadnou notifikační diodu. U té přední kamerky ještě zůstanu, protože kromě toho, že umí poměrně dobře fotit selfie, ukázkové snímky najdete potom v našem článku, tak tady ještě prostor pro přisvětlovací diodu. To znamená, zatímco třeba Apple u svého iPhoneu využil pro přední kamerku takzvanou funkci Retina Flash, kdy se vám ten displej silně rozsvítí bílou barvou, tak Huawei tady integrovalo přímo právě vlastní přisvětlovací diodu pro přední kamerku, která je opravdu velmi silná, je výkonnější rozhodně než řešení Retina Flash od Apple a spolehlivě vás tedy osvítí při focení selfie v nočních podmínkách. Srovnávací snímky jak z iPhoneu, tak právě z Huawei Mate S z té přední kamerky potom najdete v našem článku či případně recenzi. Na zadní straně má své místo 13 megapixelový fotoaparát od Sony s duální přesvětlovací diodou a možností nahrávat video ve Full HD rozlišení při 30 snímcích. Podpora pro 4K video tady bohužel chybí. Fotoaparát se rovněž pyšní optickou stabilizací obrazu a jak jsem měl možnost otestovat, tak ta kvalita fotografií za dobrého světla i za horších světelných podmínek je opravdu velmi dobrá. Tady vidíte pár snímků focených právě v horších světelných podmínkách. V horších světelných podmínkách ten telefon má občas trošku problémy se zaostřováním, to znamená je potřeba, jak vidíte, namačkat třeba více snímků té dané scény a potom vybrat ten opravdu nejpovedenější, ale za denního světla potom ten telefon pořizuje opravdu nadprůměrné fotografie. Tady se nemusíte bát srovnání s konkurencí s tou například od Samsungu, ne že by Huawei Mate S fotil lépe než třeba Galaxy S6, ale fotí opravdu nadprůměrně a velmi dobře, ale aby také ne, když si za to výrobce takhle nechá zaplatit. Co je také zajímavé, tak tady na zadní straně máte čtečku otisku prstů, ta je poměrně dost citlivá, můžete ji využít právě pro odemykání telefonu, ale kromě toho má ještě několik dalších funkcí. Pokud se například nacházíte v galerii fotoaparátu, tak přejížděním prstů právě po senzoru nebo potom po té čtečce otisku prstů můžete takhle jednoduše listovat mezi fotografiemi a pokud se nacházíte takhle v menu, tak můžete tahem prstů od zhora dolů stáhnout nebo vytáhnout notifikační lištu. Opět takhle vypadá ten pohyb nahoru nebo dolů. Případně také můžete třeba při budíku podržením prstů na tom senzoru ten budík deaktivovat, dá se takhle i přijmout hovor. Hnacím motorem se stal 8-jádrový čip Kirin 935 od Huawei, který je sám o sobě dostatečně výkonný, což poznáte už při běžném používání telefonu, kdy opravdu na nic nečekáte a ty reakce jsou bleskové. Společnost mu tady dělají 3 GB operační paměti RAM a grafický akcelerátor Mali T628. Ten sám o sobě je také dostatečně výkonný, nicméně u náročnějších titulů, jako je například mé oblíbené SimCity, už můžete narazit. Právě při hraní SimCity, kde se vykresluje velké město ve 3D, tak ten telefon už má občas pomalejší reakce, ten obraz se trošku seká. A například ve srovnání právě s iPhonem 6S Plus, kde ta hra běhá opravdu velmi plynule, tak tady se SimCity docela zadýchává. A není to tedy jenom problém SimCity, ale i na dalších náročnějších titulů. U některých tedy budete muset trošku snížit grafiku, což u vlajkového modelu za 17,5 tisíce korun považuji za příliš velký kompromis. Ve výbavě nechybí kompletní podpora LTE sítí a nezapomnělo se ani na technologii NFC. Vestavěný akumulátor disponuje kapacitou 2700 mAh a při běžném provozu bez problémů zvládnete jeden pracovní den. Nepříjemně mě překvapilo pouze rychlé vybíjení při náročnějších činnostech, jako je například hraní her, tady vám procenta baterie klesají opravdu rychle. Alespoň, že tady výrobce nezapomněl na podporu rychlého dobíjení, kdy ten akumulátor dobijete na plnou kapacitu zhruba za hodinu a půl až hodinu 40 minut. Pokud byste si ale brousili zuby na bezdrátové dobíjení, tak tady vás zklamu, ta se bohužel nekoná.
Nad operačním systémem Android ve verzi 5.1.1 je tady navlečeno uživatelské prostředí Emotion UI od společnosti Huawei. To je poměrně přehledné a snadno se v něm zorientujete a charakteristické pro ně je také to, že tady nemáte samostatnou nabídku s programy, jako je tomu v čistému Androidu, ale veškerý obsah se umísťuje na plochy, to znamená tady máte složky, potom samozřejmě i zástupce aplikací a samotné widgety. Těch ploch můžete mít několik, můžete si mezi nimi nastavit nejrůznější přechody a další nastavení a kromě toho také uživatelské prostředí umí měnit motivy, to znamená máte tady celou řadu dalších vzhledů a kabátků, díky kterým si snadno můžete vzhled toho uživatelského prostředí přizpůsobit k obrazu svému. Já tady zkusím použít takovéhle hodně výrazné a atypické téma a rovnou uvidíte, že se nám změnil jak vzhled těch ikonek, tak samozřejmě barvy například v notifikační obrazovce a další prostředky nebo další grafika toho systému. Notifikační nabídka je rozdělena do dvou záložek, tady máte seznam pro notifikace, tady potom zástupce pro nejrůznější činnosti, tady ještě lze regulovat JAS, případně můžete nastavit hodnotu na automatiku a to prostředí je tady dobře optimalizované a na nic tady nečekáte. V nastavení potom můžete využít vyhledávání a stejně tak lze využívat vyhledávání na domovské obrazovce, kdy stačí prstem táhnout takhle od spoda dolů, tedy od zhora dolů a podobně jako na iPhoneu se vám potom zobrazí vyhledávání napříč celým operačním systémem, což je docela sympatická vlastnost. My jsme se dostali až do samotného závěru našeho videopohledu, pojďme si tedy nyní zrekapitulovat jednotlivé klady a zápory. Huawei Mate S je rozhodně povedený telefon, který vyniká precizním dílenským zpracováním, kovovým tělem a velmi povedeným designem. Dobře se drží v rukou, ta ergonomie je opravdu velmi pohodlná, displej na okrajích mírně zabroušený, to znamená, že ten telefon nijak neřeže při držení. Také jsem zapomněl zmínit funkci, kdy jej můžete probudit poklepáním na displej. Dále také musíme pochválit přesnou čtečku otisku prstů, která opravdu ten otisk při odemykání rozpoznává velmi spolehlivě. Navíc ji můžete využít i k celé řadě dalších funkcí provázaných právě se systémem. Ten systém samotný je velmi dobře odladěný, na nic tady nečekáte. Kvalitně je také fotoaparát, který fotí velmi dobře jak za dobrých světelných podmínek, tak také i v šedu za horších světelných podmínek. Jenom pozor na občasné problémy s ostřením právě v těch horších světelných podmínkách. A potom také nesmíme zapomenout na pouzdro v balení, které nebývá až tak standardem, takže ten telefon máte i hned od počátku, co si jej koupíte, dostatečně chráněný. Zapojďme na zápory. Tady tím největším je samozřejmě vysoká cena 17 500 Kč za 32 GB variantu, to u telefonu od Huawei opravdu nikdo nečekal. Dále je také škoda, že technologie Force Touch pro rozpoznání síly dotyku je dostupná pouze u té nejdražší 128 GB varianty, která ještě zatím ani nebyla pro český trh oznámena. Potom také mě nepotěšil o něco nižší grafický výkon, což poznáte při hraní těch nejnáročnějších her. Rychlejší vybíjení v baterie v zátěži opět při hraní těch náročnějších her, ale jinak tomu telefonu opravdu není příliš co vytknout. A pokud jste schopni překousnout tu opravdu vysokou cenu, která by ale po uvedení na trh v listopadu několika měsících mohla spadnout třeba na 15 000 Kč, tak pak si myslím, že ten telefon vám bude dobře sloužit a rozhodně se jedná o povedený model, kterým společnost Huawei ukazuje, že opravdu umí dělat prémiové telefony s kvalitním dílenským zpracováním a které jsou dostatečně odladěné i funkčně velmi dobré. Tolik tedy videorecenze nového modelu Huawei Mate S, který přijde na trh v listopadu. Pokud máte k telefonu nějaké dotazy, využijte prostoru v komentářích. Nechcete-li se nechat ujít naše další videa, přihlašte se k odběru našeho YouTube kanálu a já se zase někdy za kamerou budu těšit na viděnou.